Čau, jsem Vítek, jak je Šán, dneska se naučíme nose manuály. Základem nose manuálu je olí. Takže samotné postavení těch nohou na nose manuál je takový, že jak dáš olí, přední nohou bys měl dopadnout někde mezi konec tailu a mezi šrouby. Tou budeš vlastně tlačit a teda přední tlak je na té noze a zadní nohou jen vlastně vyvažuješ, aby ti to nespadlo, že jo. A když teda dojíždíš na konec té bedny a chceš vytrhnout ten nose manuál, tak tomu je dobrý umět vlastně takový ten náznak toho nolíčka, který tě dostane přes tu hranu, aniž bys sťuknul zadníma trekama. To je tak. A až teda se dobře naučíš ten samotný nose manuál, tak můžeš zkusit nějaký showity nebo takové věci aut. Jak se dělají nose manuály?